Tak, Kirbík si na zahradě zvyká neuvěřitelně rychle. V podstatě od prvního dne se chová, jako by mu to tady patřilo. Hned další den začal v podstatě hlídat, takže s Orfem tady vrčej a štěkají, když něco proběhne kolem. S Orfem jsou největší kamarádi, nebo alespoň to tak rozhodně vypadá, takže to je strašně velký parťák, takže kde je Orf, tam je Kerb. Pokud nejsme venku, pokud jsem venku já, tak běhají často za mnou, oba dva, ale nebo za Zuzkou, ale pokud je venku sám se psem, tak je vždycky tam, kde je Orf, takže takový velký parťák. No a zvyknu se tady neuvěřitelně rychle. Prostě už je to tady jeho prostředí, tak si to tady užívá. Tak, dneska se samozřejmě stala věc, o který jsem včera vlastně mluvil, že by byla fajn, aby se nestala, tak jako na potvoru, ale tak to by to nebylo, to by to nebyla legrace. To, co se dařilo předtím s klecí, jak jsem říkal, aby se v kleci nepočůrávalo ty dva dny předtím, tak to se dneska poprvé nepodařilo. Bylo to kvůli tomu, že jsem samozřejmě si natáhl ten interval trošičku víc, než byla kapacita Kerba, ale byla to jenom moje lenost, protože jsem stával za noc jenom dvakrát. A to je přesně ono, jo. Měl jsem se donutit stát radši třikrát a mohl jsem tomu zabránit. Nicméně nestalo se, nevadí, uděláme to příště. Byly tam dva faktory, které tomu pomohly. Já jsem poprvé dal Kerbovi misku s vodou. Já jsem vždycky předtím dával misku s vodou stranou v kleci, protože jsem v podstatě venčil každý dvě hodinky, takže se vždycky napil, když byla miska v kleci. Dneska jsem to chtěl udělat trošilinku delší, taky se mi to hnedka vymstilo, a protože jsem to chtěl udělat trošilinku delší, tak jsem mu dával do misky klec. Vzali jsme tady takovou misku, kterou máme, která je keramická, aby se nepřevrhla, takže má hodně pevný základ, takže neměl šancí převrhnout, nicméně měl šancí samozřejmě rošlapat. Takže když jsem ráno sešel, začíná kňučit a štěkat, což už je samo o sobě blbě, protože vy byste měli stát ještě dřív, než on začne kňučit a štěkat. Takže když mě ráno zbudil svým štěkotem, tak už jsem byl mezi dvouma mlýnskýma kamenama, to je jestli řešit to, aby se nevyčúral, a nebo jestli řešit to, že štěká, počkat, až přestane štěkat. Jo. Věděl jsem, že pokud nepůjdu hnedka, tak budu mít spoušť v kleci, a pokud půjdu hnedka, tak zase vytvářím tu vazbu, o který jsem minule mluvil, že ji vytvářet nechci, že pes zaštěká a já přijdu. Tak jsem udělal něco mezi, takže jsem chvíli čekal, počkal jsem, až byla nějaká delší pauza, až opravdu díl neštěkal, třeba půl minutku byl klid. A v tu půl minutku jsem se hnedka zvednul a šel jsem, nicméně to už právě bylo pozdě samozřejmě, takže v kleci jsem našel jak rošlapanou vodu na pití. Tak prostě holouži, kterou si tam rošlapal a zamixoval s tou vodou. Takže jsme ráno uklízeli a to se prostě nedá nic dělat zase, to je moje blbost, takže pokud příště to budete dělat vy, tak prosím vás, nebuďte líní, staňte radši dřív, protože pokud nestanete, tak se vám stane přesně tohleto. Jo? Kdybych stal dřív, kdybych ideálně já vzbudil jeho, tak jsem to mohl udělat jako vždycky, otevřít klec, čapnout pejsa na tím, že ho vezmu do náruči, jak mi to nevypustí hnedka na té podlaze v kuchyni. Vynesu ho ven, tam ho položím a de facto štěně vždycky hnedka začalo čůrat, takže to bylo super, takže dejte si na to bacha, ať se vám tohoto nestane. Tak, každopádně, dneska, jo, jeden bobek, půjdu se sebrat bobek. Takže dneska bych chtěl dát první snídani a trošičku za nějakou práci, úplně takovou jednoduchoučkou. On ji v podstatě dělá intuitivně, budeme zkusit čucha. Takže já teď jdu vybrat místečko, jdu namočit granule a za chvilku se sejdeme a já vám ukážu, jak našlapujeme nějaký malinký čtvereček.